Elektroměry. Elektroměry jsou přístroje, pomocí kterých měříme velikost elektrické energie. Elektroměry jsou různého typu. Známe elektroměry jednofázové nebo třífázové, liší se počtem měřicích systémů. Máme elektroměry, které jsou jednotarifní nebo vícetarifní, obvykle dvoutarifní, mohou být i třítarifní, může být nízký tarif, vysoký tarif, špičkový tarif, mohou být čtyřtarifní. Některé elektroměry měří čtyřhodinové maximum. Některé elektroměry jsou čtyřkvadratní, umějí měřit jak dodávku, tak odběr elektrické energie. Takovéto elektroměry se používají například u fotovoltaických elektráren. Dále některé elektroměry umožňují průběhové měření, to znamená, že neustále zaznamenávají hodnoty, které se potom dají z toho elektroměru stáhnout automaticky. Elektroměry mohou být vybaveny různou komunikací. Můžou komunikovat přes různé sběrnice RS-232, RS-485, mohou komunikovat protokolem Modbus, TCP/IP, mohou mít třeba impulzní výstup. Některé elektroměry se dají i programovat. Dále některé elektroměry umějí měřit i ostatní veličiny, jako napětí, proud, kmitočet. Jsou elektroměry, které umějí měřit i jalovou energii. Dále se liší elektroměry podle způsobu montáže. Pro distribuční společnosti se nejčastěji používají pro měření elektrické energie, třeba domácností se používá tzv. Tříbodová montáž. Ten elektroměr má se připevňuje ve třech bodech a montuje se například, dříve se montoval na desky, elektroměrové desky z Premixu, v dnešní době už se montují tyto elektroměry do tzv. Elektroměrových van nebo do elektroměrových rozvaděčů. Dále máme elektroměry, které se montují na denlištu. Denlišta je lišta, která má základní profil U, je širok, ta šíře ty lišty je normalizovaná, má šířku 35 mm a na tu přístroje, které se vyrábějí pro montáž na denlištu, jsou uspůsobeny tak, že se ty přístroje na to nacvaknou. To je montáž na denlištu. Dále máme elektroměry, které slouží pro přímé měření nebo pro nepřímé měření, to znamená, že třeba v případě odběru elektrické energie na vysokém nebo ve vysokém napětí. Další způsob, jak rozdělit elektroměry, je podle toho, jak fungují na základě jakého principu. Dříve se vyráběly elektroměry, které byly elektromechanické. Byly to klasické, nebo se jim taky někdy říkalo, klasické elektroměry, analogové elektroměry, většinou založené na indučním systému. Tento elektroměr vypadá třeba tímto způsobem, je to třífázový elektroměr pro přímé měření. Nebo máme elektroměry takzvané statické. Statické elektroměry jsou elektroměry, které nemají žádnou pohybovou součást. Většinou jsou digitální, jsou třeba programovatelné, takže to je příklad tady toho elektroměru. Samozřejmě i ty statické elektroměry v dnešní době se vyrábí i pro to měření odběru elektrické energie. Tady to je jenom vzorek pro montáž do rozvaděče. Dále máme různé analyzátory sítí, například je ten analyzátor POKE 1738, který kromě jiných měření taky samozřejmě umí měřit elektrickou energii. Takže to je takový přehled různých typů elektroměrů. Než začneme probírat jednotlivé typy elektroměrů, tak si zopakujeme některé základní pojmy z fyziky nebo ze základu elektrotechniky. První věc je otázka označování energie, elektrické energie nebo práce. Tak obecně se to má označuje písmenem dvojitý V, ale to dvojitý V se nám plete s jednotkou watt v elektrotechnice, tak proto já budu používat pro označení elektrické energie písmenko A, které slouží pro označení práce, ale práce a energie se rovnají. Pokud chceme spočítat třeba práci, z fyziky známe, takže práce A se spočítá jako síla, která působí po nějaké délce, po nějaké vzdálenosti. Pokud bychom chtěli spočítat tu energii a znali bychom výkon, třeba elektrický výkon, tak umíme spočítat tu energii nebo práci jako součin P krát T, kde P je činný výkon, který spočítáme například v jednofázovém obvodu U krát I krát kosinus phi. Kdyby to byl třífázový výkon, tak by tam mohl být asi tři navíc.
V případě, kdyby se nám ten výkon neměnil a byl konstantní v čase, tak by stačilo pouze ten výkon vzít a vynásobit to délkou trvání času T, ale samozřejmě třeba při odběru nějaké domácnosti ten výkon se neustále mění, tak proto ten výkon nebo tu práci pak můžeme spočítat jako integrál od 0 do T P krát DT. Takže v podstatě můžeme říct, že elektroměr je v podstatě integrující wattmetr. Co se týče jednotek, jednotkou práce nebo energie je joule. 1 joule se rovná 1 wattsekundě. 1 joule nebo 1 wattsekunda je příliš malá jednotka. Když například vezmu tady půl litr, který naplním vodou, tak jsem si to zvážil, tady to dohromady ten půl litr, to sklo i ta voda dohromady váží 1 kg. Kdybych tento půl litr zvednul do výšky 1 metru, tak vykonám práci, to je vlastně síla krát dráha, v našem případě síla, tady to působí na to tíha, když to má 1 kg, tak tíha toho je, pokud jsme tady na zemi, je to 981 N, přibližně 10 N je tíha, a kdybych to zvedal metr vysoko, tak to máme 10 joulů. Když to teda zvednu o 30 cm, já se s dovolením napiju, takže když to zvednu o těch 30 cm, tak v podstatě vykonám práci jenom 3 joule, 3 wattsekundy. Tak skutečně je to malá energie. Proto v praxi pro například elektrickou energii se používá větší jednotka a to je kilowatthodina. 1 kilowatthodina. Kilowatthodina. 1 kilowatthodina je vlastně kilo je předpona 1000 a když tam máme hodinu, tak je tam 3600 wattsekund. Takže 1 kWh je 3 600 000 wattsekund. 1 kWh už je použitelná jednotka, takže například, když máme počítač, který má příklon 100 W, tak pokud ten počítač bude mít zapnutý 10 hodin, tak odebereme ze sítě 1 kWh. Cena 1 kWh se u maloodběru pohybuje někde kolem třeba 4-5 korun, někde i míň, záží, jak velké množství odebíráme, jaký máme tarif. Například, ještě, aby jsme měli nějaké jiné srovnání, já nevím, třeba mám například kolo, elektrokolo, na kterém jezdím do školy, je to tam 20 km, 20 km tam a zpátky, mám tam akumulátorovou baterii 13 Ah, ta akumulátorová baterie 13 Ah odpovídá kapacitě asi přibližně necelé 1,5 kWh, 0,5 kWh, takže tou energii 0,5 kWh v podstatě dojedu do školy, tam i zpátky, ještě bych dojel tam. No, takže to vidíte, je skovaná ta kWh. Pro nějaký větší třeba domácnosti, když máme třeba roční odběr a podobně, tak se používá jednotka megawatthodina. 1 megawatthodina je, mega je předpona milion, takže 6 0 krát 3600 wattsekund, takže to 1000 kWh. No a tady to si zpátky můžeme převést na džauly, že hodně často se používá tak jednotka gigajoulů, takže kdybychom to chtěli vyjádřit v gigajoulech, je to 3,6 gigajoulů. Pokud odebíráme třeba teplo, tak teplo se většinou na fakturách udává, cena se udává za 1 gigajoule. Cena 1 gigajoule třeba může být třeba 300 korun nebo podobně. Takže to jsou jenom nějaké základní jednotky, o kterých jsem chtěl tady říct. Takže my se většinou budeme pohybovat v těch jednotkách kilowatthodinách. Pokud třeba potom budeme měřit nějakou úlohu, tak vždycky to budeme vyjadřovat kilowatthodinách. A abychom to měli vyčíslit, proto jsem to tady uvedl. V této přednášce se budu zabývat, jak jsem říkal, máme různé typy těch elektroměrů a v této přednášce se budu zabývat elektroměry nebo vysvětlím princip elektromechanických elektroměrů. Elektromechanické elektroměry. Tak, ty se vyráběly dřív hojně, v dnešní době už se v podstatě nevyrábějí, ale samozřejmě bylo jich vyrobilo velké množství. Když si jenom představíte, že v naší republice je celkem přes 5 milionů odběrných míst, takže samozřejmě ten trh je tím nasycen těma elektroměrama, které se vyráběly v podstatě od konce první světové války. Takže to už je 100 let, co se vyrábí elektroměry.
Tak, ty elektromechanické elektroměry, nebo někdy jsem říkal klasické nebo analogové, jsou založeny na indučním systému. Značka indučního systému vypadá tímto způsobem. Nevím, jestli se s tím někde setkáte, s touto značkou, že ty přístroje, které byly založeny na indučním systému, už se v dnešní době moc nepoužívají, ale vysvětlím tady základní princip toho indučního systému. Ten princip, na čem to funguje, na čem je založený ten elektroměr, princip, proč nám to měří. Základem toho indučního systému je hliníkový kotouček, dřív se dokonce dělal i měděný, je to hliníkový kotouček. Já ho tady nakreslím, hliníkový kotouček, já ho tady nakreslím v pohledu. Nakreslím ho teda mnohem větší, aby byl schopen vysvětlit na tom kotoučku princip. Tady je střed toho kotoučku. Ten kotouček se pohybuje vlastně ve vzduchové mezeře, pokud to je jednofázový elektroměr, tak je tam jeden měřící systém a ten jeden měřící systém má dva elektromagnety. Takže já tady nakreslím ten kotouček pohledu. Takže tady máme kotouček a ten kotouček, ten hliníkový kotouček AL se pohybuje ve vzduchové mezeře dvou elektromagnetů. Tady mám dva elektromagnety. Dva elektromagnety. Dva elektromagnety, kde označím třeba E1, E2. A ty elektromagnety jsou buzený, je tam nějaké vynutí, já ho tam nakreslím, takže tady bude jedno vynutí, označit třeba potečet na proud I1 tímto smyslem. A to vynutí je tady to namotáno. Je napájeno ze střídavého napětí. Na druhé straně ten druhý elektromagnet, zase opět je tam nějaký vnutí, teče tam proud třeba tímto smyslem, proud I2, a to vynutí je zde namotáno. Tak, co se bude dít? My když se připojíme ve střídavé napětí, bude tady procházet proud I1, který nám způsobí to, že nám tady vznikne magnetický tok. Ten magnetický tok bude procházet jádrem toho elektromagnetu a samozřejmě bude procházet tou vzduchovou mezerou skrz ten hliníkový kotouček. Tady bude procházet nějaký magnetický tok. Ten magnetický tok, když vezmu pravidlo pro otočivé vývrtky, tak se to tam budou ve směru zatáčet, tak ten tok bude mít tento smysl. Kladný otočení tímto způsobem. Když to nakreslím tady v pohledu, tak v pohledu to vypadá tímto způsobem. Já to trošičku natočím ty magnety, takže ten magnet v pohledu vypadá tímto způsobem. Zde máme jeden elektromagnet. Zde máme ten jeden elektromagnet, zde máme ten druhý elektromagnet. A tady máme tu namotanou cívku kolem dokola. Zde je ta cívka. Ambící. To znamená, že tady jsou dva dráty, tady nám teče proud I1, tady jsou dva dráty, tady nám teče proud I2. Tak, a co nám způsobí, vlastně když sem pustíme střídavý proud, vznikne nám tady tok, ten tok bude taky opět střídavý, a když ten tok střídavý bude procházet přes ten hliníkový kotouček, a ten tok bude střídavý, tak nám způsobí to, že se nám tam bude indukovat napětí. Takže řekněme, nakreslím tam jednu čáru, protože ten kotouček je vodivý, tak když se tam indukuje napětí, tak samozřejmě tam poteče nějaký indukovaný proud. Takže já tady nakreslím jenom jednu tu čáru. Takže tady nám například poteče nějaký i indukovaný, kde UI lomeno odpor R. Bude mít tento smysl, protože to je Joule-Lenzův zákon, každá změna
která něco vyvolá, se to tomu prostě brání. Takže v tomto případě, ale ten smysl není v našem teďka příliš podstatný pro ten princip. Ten smysl bude vypadat tímto způsobem, protože ten tok jde směrem dolů. Ten směr je směrem dolů a když se to mění, tak vlastně to způsobí tento smysl. No a pokud nám tady poteče proud, nějaký indukovaný proud I indukovaný, a poteče pod tou druhou cívkou, tak tady se nám stane to, že pokud se pustíme zase proud, tak tam vznikne nějaký magnetická indukce B, která má zase nějaký smysl, takže ta indukční čára, která bude tady, bude vlastně obráceně, bude směrem nahoru, zase pravidlo pravotočivý vývrtky, už tam zatáčím, už tu vyrušku uklidím, a způsobí to, že zde bude indukční čára, ta indukční čára bude zase směrem nahoru. No a tady vlastně způsobí to, že když tady nám teče proud a tady máme nějakou indukci B, tak nám tam vznikne síla F, která je úměrná součinu toho I indukovaného krát velikostí magnetické indukce B. Jaký bude mít smysl ta síla? No tam platí pravidlo levé ruky. Takže tam dáme levou ruku, siločáry mi budou směřovat, budou mi vstupovat do dlaně, prsty budou ukazovat směr proudu a palec mi ukazuje směr síly, tak tady bude působit nějaká síla F, která bude mít tento smysl. A samozřejmě způsobí taky samozřejmě nějaký moment. Takže tady, když to dáme dokupy, tak vlastně způsobí to, že ten pohybový moment, který tady začne působit na to kolečko, který se nám bude prostě otáčet, to kolečko, tak nám to způsobí to, že ten pohybový moment, který bude působit na to kolečko, bude úměrný proudu I1, nebo toku Φ1, krát proudu I2, to je toku Φ2, ty druhý cívky, krát, a teď dávejte pozor, to indukované napětí, že u indukovaný je úměrný delta Φ ku delta T, změně toku s časem, tak my když zderivujeme ten průběh, který bude sinusový, tak tam z toho vyskočí to omega, ta frekvence, že indukované napětí závisí na frekvenci, takže tady bude ještě frekvence F. Ale navíc tam bude ještě jedna věc, co je potřeba si uvědomit, že ten největší indukovaný proud bude v okamžiku, když ten proud I1 bude procházet nulou. To tady nakreslím. A tady je proud I1 nebo tok Φ1. Tak když to bude mít průběh sinusový, závislostně na čase T, tak ta největší změna je v tomto okamžiku, když to prochází nulou. Znamená, že když ten proud zrovna tady bude procházet nulou, tak tady se bude indukovat největší napětí a poteče tam největší proud. Ale naopak, tady vlastně, kdyby to bylo přesně ve fázi, tak tady vlastně v okamžiku, když to prochází nulou, nebude žádná indukce. Takže největší silové účinky tam budou v okamžiku, když tady to bude procházet nulou, ten proud I1, a ten proud I2 bude posunutý o 90 stupňů a bude tam největší indukce. Proto tady vzniká funkce sinus Φ. Sinus psi. Psi je fázový posun mezi tím proudem I1 a proudem I2. No, ale podívejte se, když s tím chceme měřit činnou energii, tak tady máme součin U krát I krát kosinus Φ. Takže my ten systém musíme nějakým způsobem upravit, no a opravíme to jednoduše. Upravíme to tak, že tu první cívku namotáme tlustým drátem a budeme předpokládat, že ten proud I1 bude uměrný tomu proudu I, co my měříme. Ten proud I2 budeme předpokládat, to použijeme jako napěťovou cívku, ten I2, takže I2, když to bude úměrný podílu U lomeno nějaká impedance Z. Takže pokud ta impedance Z bude konstantní, tak my můžeme klidně prohlásit, že ten proud I2 je úměrný napětí, takže už se dostáváme do toho součinu U krát I. Ale máme tam ještě další věc, máme tam ještě tu frekvenci, no tu frekvenci v síti máme, když to použijeme pro měření elektrické energie v síti, tak tu máme konstantní, to je 50 Hz. A předpokládáme, že je konstantní. Takže se nám mění, tak nám to nevadí. Ale navíc tam ještě musíme udělat jednu věc,
to sinus psi, tedy já to označím černě, aby to bylo jasný, že to je sinus psi, to sinus psi musíme změnit na kosinus phi. Na kosinus phi, aby jsme tam měli činný výkon. A jak to uděláme? No, uděláme to tak, že to obvodu té napětivé cívky zapojíme velkou indučnost nebo velkou reaktanci a pak vlastně tam dojde k fázovému posunu toho proudu vůči napětí o 90 stupňů. Takže ta napěťová cívka musí mít velkou indučnost, velké L, případně reaktance. To uděláme tím, že tam uděláme třeba nějaký magnetický bočník, že tam uděláme hodně závitu a tak dále. Takže v tomto okamžiku, pokud to takhle změníme a pokud budete to platit, tak můžeme prohlásit, že ten pohybový moment MP je úměrný součinu U krát I krát frekvence F krát kosinus phi. Takže už tam, ta síla, která bude působit na to kolečko, bude uměrná činnému výkonu, pokud toto splníme. No a navíc my samozřejmě chceme měřit energii, tak to uděláme tak, že tady uděláme, že sem dáme magnet, který vytvoříme, ještě to doplníme magnetem. Magnet. Takže tady nasuneme na to magnet, který bude, zase tady bude nějaký magnet, permanentní magnet, který budeme vyvolávat brzdící moment. Ten brzdící moment, magnet. Ten brzdící moment nám vlastně bude způsobovat, když se ten kotouček bude točit, tak nám bude způsobovat vyřivý proudy, který zase brání ty změny, která tu změnu vyvolala, totiž nám to bude přibržďovat. A když to navíc ještě doplníme nějakým převodem a nějakým číselníkem, tak v podstatě ty otáčky toho kotoučku budou úměrný ty naměřený energii. Ve skutečnosti to vypadá trošičku jinak. Vypadá to tak, že ta napěťová a proudová cívka je nějak soustředněná do sebe. Takže to vypadá, tady ty dvě cívky nejsou takhle odděleny od sebe, ale jsou téměř v sobě a vidíte, že tady je tlustý vodič, to je ten proudová cívka, tady ten tenký závit, má to nějakých 9000 závitů, tvoří tu napěťovou cívku a to kolečko se pohybuje v té dutině. Pokud ten systém, to je jednofázový systém, pokud by ten systém byl třífázový, tak potom těch systémů v tom elektroměru jsou tři a třeba jsou tam i dva hliníkové kotoučky, aby se tam vůbec celý vešlo. Samozřejmě ten měřící systém nějak funguje, ale není to prostě dokonalý. Takže pokud to nějak chceme zhodnotit, tak co se týče elektroměru, tak určitě ty elektroměry se dělají jednofázový, třífázový. S tím není problém. Pokud máme elektroměr vícetarifní, takže většinou se třeba dělají dvoutarifní. Pokud ten elektroměr má být 4 kvadratní, tak už by to bylo poměrně komplikovaný. Samozřejmě dřív se to dělalo a v dnešní době už v podstatě pro ty účely se to nedělá, tam uděláme jenom tečku. Průběhové měření, že by se to zaznamenávalo, no to vůbec neexistuje u toho elektroměru. To nelze použít. Co se týče komunikace nebo programování, taky samozřejmě dřív, když nebyly digitální elektroměry, tak se to doplňovalo nějakými obtočeny, že snímali otážky těch kotoučků, ale je to příliš složité a moc to nefungovalo, takže to si myslím, že taky proškrtnu. Co se týče měřených veličin, no tady to umí měřit buď jenom činnou energii, nebo to umí měřit jalovou energii, když to zapojíme nějakým umým zapojení, ale napětí proud to měřit neumí. Montáž. Tak montáž, v tomto případě ty elektroměry jsou poměrně velké, tak většinou ta montáž se používala jako tříbodová. Jo? Na dynlištu nebo na nějakých rozvaděčů už to zabíralo hodně místa, takže na tu dynlištu se to nepoužívalo, udělám tady jenom tečku. Co se týče přímého měření nebo nepřímého měření, to se v obou dvou případech používalo. Takže to je jenom takový shrnutí zpátky tomu, jak jsme říkali, ty různý typy elektroměru. A co se týče vlastností, tak u těch elektromechanických. Jedna základní vlastnost je u toho, a to je celkem, já tomu dám plus, je to, že to má dlouhou životnost. Dlouhá životnost.
Mohli bychom říct, že je to bytelný nebo odolný, odolnost. Ty elektroměry, elektromechanický, je to prostě vyrobený, vyvinutý a skutečně dlouhodobu je to osvědčený, že to fakt funguje. Příkladem toho může být třeba například ten elektroměr, který jsem nedávno demontoval na jednom statku z nějakého chléva. Ten elektroměr byl vyrobený v roce 1925, takže už má téměř 100 let, do dnešní doby funguje. Jsem teda zvědavej, až to odnesu do laboratoří, jak dlouho to vydrží v těch laboratořích. V tom statku to skutečně vydrželo necelých 100 let. Jsem zvědav, jak dlouho to vydrží, jak to dlouho vydrží u nás v laborkách, až to budeme zkoušet. Takže ty mají dlouhou životnost. Co se týče nějakého, že bychom to chtěli nějak ošálit, ten elektroměr, tak to vlastní magnetické pole, protože se to pohybuje ten kotouček v té dutince, to elektromagnetu je poměrně silné, takže vnější magnetické pole na to nemají tak velký vliv. Jo, takže taková představa, že na to položí nějaký elektromagnet, že to bude fungovat, no aby to nějak zabrzdilo ten elektroměr, tak ten elektromagnet by měl asi větší příkon, než je ten odběr a dělal by to hlavně velký hluk, ty vibrace, to vrnění těch 50 Hz. Takže celkem je to prostě odolný, pokud do toho nevyvrtám nějakou dírku. Ostatní vlastnosti toho indučního systému nebo těch elektromagnetických elektroměrů už jsou v podstatě negativní, záporný. První věc je to, že, a to je hlavní nevýhoda těch elektroměrů, složitá automatizace. Složitá automatizace. Nedá se to prostě nějak dálkově odečítat, nedá se to programovat. To znamená, že musí se to prostě přečíst z toho číselníku. To je hlavní nevýhoda toho elektroměru. Jo, znamená, že nemůžeme s tím elektroměrem třeba komunikovat přes internet a tak dále. Další nevýhodou toho elektroměru jsou velké chyby. Velké chyby. Jedná se o to, že samozřejmě ten systém, zaprvé je tam frekvenční závislost. Přímo ten pohybový moment je uměrný frekvenci. Jo, znamená, že ale ta frekvence většinou je konstantní, tak to nám tolik nevadí, takže to je první věc. Druhá věc, samozřejmě, když do toho pustíme nějaký neharmonický průběhy, který má nějaký vyšší harmonický, tak už to tam zanáší prostě chyby, protože ten moment je uměrný na té frekvenci. Takže co se týče neharmonických odběrů, nějakých spíraných zdrojů a tak dále, už jsou tam velké chyby. Další velká chyba vzniká v okamžiku, když se mění teplota. Jo, protože ten kotouček má nějaký odpor a při tom odporu, když se změní teplota, tak je tam prostě nějaká chyba. No a poslední věc, má to taky velká spotřeba. Je tam velká spotřeba. Velká spotřeba. Spotřeba. Také elektroměry zabírají velké místo. Tolik elektromechanické elektroměry. O ostatních elektroměrech a o zapojení elektroměrů budou následující přednášky. Děkuji za pozornost.